Vraždění na Filozofické fakultě otřáslo studenty, vyučujícími, univerzitou, profesionály, kteří na místě zasahovali, i celou společností. Přesto se najdou lidé, kteří teď šíří další nenávist nebo hrůzný čin schvalují, především na sociálních sítích. Podnětů jsme dostali stovky. Přibližně 150 z nich jsme vyhodnotili jako opravdu relevantní a v 85 případech byly dokonce zahájeny úkony trestního řízení. Zajímavostí je, že v 11 případech už to směřuje ke konkrétnímu pachateli, v jednom dokonce bylo zahájeno trestní stíhání. Je to čistka, za mě dobrý. Minus 11 gender ukrofilních sluníček z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Skóre není špatné. Příště by ale mohlo být lepší. Někdo vystřílel v Praze studentíky. Nejdřív jsem se zděsila, ale pak jsem si uvědomila, že přece patříme na západ, kde je to normálka. Takže jdu dělat rumové košíčky. Co když je to celé opravdu jen fikce? Nějaký ty konspirační teorie o tom, že to bylo celý sehraný, tak to mi může přijít maximálně jenom úsměvný. Jste z toho smutný až naštvaný, protože když jste tam byli a viděli jste to, to vám z té hlavy nikdy už nikdo neveme a je to hlavně krajně necitlivý k těm pozůstalým. Jako tohle si nedokážu vůbec představit, že dokáže někdo říct, napsat. Štve mě to hodně, mě to štve tyhle komentáře, protože ty lidi tam nebyli. Ty lidi to neprožívali a ty lidi často nemají asi ani úctu sami k sobě. Vůbec k lidskému životu. Určitě se to dotýká nás obou, ale daleko víc si myslím se to musí dotýkat a bolet to ty, kteří třeba na fakultě studují nebo pracují, nebo těch, kteří ztratili své blízké, nebo těch, kteří byli zraněni. Já myslím, že my s paní rektorkou máme v těchto momentech ten obraný reflex, že zejména velice silně cítíme, že máme držet nějakou ochrannou ruku nad těmi rodinami pozůstalých.